Je tu další díl podcastu Gastro na ostro, tentokrát s prezidentem Asociace hotelů a restaurací České republiky, panem Václavem Stárkem. Václave, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Minulý týden se nesl hlavně ve znamení kompenzací, byly to tvrdá vyjednávání. Jak jste nakonec spokojen s tím, co se podařilo vyjednat? Tak hospodářská komora, kde jsme členy představenstva, se vyjádřila, že je to nakonec jako dobrý kompromis. Pro nás, pro provozovatele hotelů a restaurací, to úplně dobrý kompromis není. My se domníváme, že je dobře, že jsme se posunuli dál, protože opravdu to, co bylo původně představeno panem ministrem Síkelou, by byla tragédie. To, co je tady nyní, tak myslím, že jsme několik bodů dosáhli, ale stále, jak si tam nejsou ty hlavní, které jsme tam ještě dostat chtěli. A to byly které? Tak v první řadě se jedná o to, že tady je nějaká hranice pro maximální čerpání na firmu, která mimochodem je třeba už říct, už existuje i v rámci dočasného rámce. Ale tato hranice naše, čili my jsme vlastně dvakrát jako zpřísnili ta opatření a ta naše hranice je nastavena dnes na 1,5 milionu, původně měla být na 500 tisíc. Což ovšem znamená, že pokud o kompenzace bude žádat penzion anebo hotelový řetězec, tak oba můžou maximálně dosáhnout na stejnou částku, což je velmi diskriminační, hlavně vůči těm velkým zaměstnavatelům. A ta druhá věc je vlastně hranice, od kdy vůbec má žadatel právo žádat, to znamená ta kvalifikace do toho programu, která byla nakonec zafixována na 50% propadu tržeb, čili jestliže má někdo 48,5%, už na to nedosáhne. A vzhledem k tomu, že se porovnávají dva měsíce, to znamená listopad, prosinec, listopad, kdy ještě část toho měsíce třeba nebyla tak omezena v těch provozech, nebyl ještě nouzový stav, tak řada zařízení na tuto hranici nedosáhla. Takže jsou vlastně velké hotelové řetězce, velcí plátci daň jsou vlastně biti tímto rozhodnutím. Ano, je to takový trošku jánošíkovský způsob. Bude s tím ještě něco udělat, nebo už je to dané? My nevíme v současné době, my doufáme, že ano. My bychom chtěli ještě hovořit o detailech toho provozu. Myslím si, že to, co by se ještě dalo třeba udělat, je to, aby se posuzoval každý měsíc zvlášť například, což by zase otevřelo cestu dalším provozovatelům. Ale já musím říct, že podle našich průzkumů mezi naší členskou základnou, což jsou provozovatele hotelů a restaurací, tak 1/3 těch provozovatelů na tu kompenzaci nedosáhne. Což je poměrně velké číslo. Tedy. Což je poměrně velké číslo. Kdybychom se podívali na tu praktickou stránku těch kompenzací, mám malý hotel, mám restauraci, jak mám teďka postupovat? Jak vlastně zjistím, že mám na tu kompenzaci nárok a jaké jsou ty administrativní kroky? Tak zatím ten program nebyl vyhlášen. Já předpokládám, že na ministerstvu průmyslu a obchodu vyjde výzva. Ta možnost toho žádání je tam do června 2022, takže zatím relativně dost času. Čili to první, co si musíme zjistit, je to, zda skutečně odpovídáme tomu propadu tržeb v těch dvou měsících roku 2020, anebo v porovnání tedy s rokem 2019, anebo s rokem 2018, který tam navíc také přibyl. A pokud ano, tak pak se vyplní žádost. Otázka je, kdy ty finanční prostředky se k těm podnikatelům dostanou, protože ten program bude ještě renotifikován, což bude chvilku bude trvat vyhodnocování, čili ta časová linie, kdy se ty peníze dostanou k provozovatelům, je pro nás taky velmi důležitá a zatím to vypadá, že je ještě v nedohlednu. Uh-huh. A když se na to podíváme pohledem těch úplně jako nejmenších podnikatelů, vlastně za celou tu dobu pandemie, za ty dva roky, byl to pro ně zkousnutelné ta administrativa, ten proces toho získání? Nebo jsou podnikatelé, kteří se vlastně na to úplně vykašlali, protože to bylo pro ně vlastně martýrium, které nechtěli postupovat? Jsou podnikatelé, kteří si tu žádost vůbec nepodali a asi ne ani z důvodu komplikovanosti těch programů. Já si nemyslím, že byly tak zásadně komplikované, že by je někdo nebyl schopen administrativně jako zvládnout. Ale spíš z toho důvodu, že je
tam spousta různých povinností a ti lidé se třeba nechtěli vázat. Na druhou stranu si myslím, že právě malým podnikatelům ty programy hodně pomohly. A ostatně, když si vezmete osoby samostatně výdělečné činné, tak ty měly dokonce víc možností v některém případě, pokud teda měli zároveň firmu. Čili měli několik možností, pro jaký program se rozhodnou a pro ně ty finanční prostředky byly určitě dost podstatné. Já věřím tomu, že těm, kterým skutečně propadly zásadním způsobem tržby i v tom loňském konci roku, že i pro ně to bude docela dobrá pomoc. Nicméně, kdo rychle dává, dvakrát dává. A tady to úplně neplatí. Byla za celé ty dva roky dostatečná pomoc? Vy jste v jednom prohlášení říkal, že vlastně ještě ten objem té finanční pomoci nedosahuje takové té míry, kolik vlastně celý ten sektor odvede ročně třeba na daních a jiných odvodech. Tak ono to mělo svůj vývoj a nutno říct, že to byla úplně nová situace pro všechny, jak pro podnikatele, tak pro nás jako profesní nějaké svazy, které zastupují, taky konečně pro tu vládu. Čili mělo to nějaký vývoj. V závěru, kdybychom to zhodnotili zpětně, tak zaprvé není pravda, že nějakých 300 miliard šlo do podpory podnikatelů, kteří byli postiženi. To není pravda. My máme výpočty z Hospodářské komory poměrně přesné. Bylo to něco přes 100 miliard, které se vyplatily skutečně podnikatelům na podporu podnikání, těm, kteří byli zasaženi. Všechno ostatní byly peníze, které šly úplně někam jinam. Velmi důležitý byl program Antivirus, který opravdu čerpalo asi 95% lidí. A za nás si myslím, že bylo dobře, že jsme dosáhli toho programu ubytování, byť šel pouze ve dvou vlnách, který byl taky zajímavou kompenzací. V závěru de facto toho pandemického období, nebo respektive na začátku loňského roku, jsme se dopracovali k tomu, že ministerstvo sáhlo po programu, který skutečně nese parametry podobné, jako jsou třeba v sousedním Rakousku. To znamená, že porovnáváme propady tržeb. Nová vláda zase tyto parametry zpochybňovala. Nakonec jsme se k ním tedy vrátili jako k jednomu z měřítek, které podle našeho názoru je to nejspravedlivější a nejpřesnější. Ale bohužel ty programy vždycky doprovází prostě ta další omezení, ty podmínky. A to jsou ty restrikce, které vlastně to potom trošku brzdí. Nicméně, jestli mohu dodat, tak bych chtěl říct, že jestliže stát vyplatil těm podnikatelům něco kolem 100 miliard, 110, nevím teď úplně přesně, tak jen v roce 2019 jsme do veřejných rozpočtů přispěli částkou 125 miliard korun. Já myslím, že to je spravedlivý, že je to fér. Náš obor nikdy nežádal o žádné dotace. Jsou jaksi odvětví, která když prší, chtějí dotaci, když neprší, chtějí dotaci a tak dále. Nás se to netýká, ale za situace, kdy stát vlastně násilně omezuje podnikání, za situace, kdy dokonce některá ta omezení se ukážou jako nezákonná, je naprosto legitimní, aby jsme žádali nějaké kompenzace pro podnikatele a naopak stát, aby je vyplatil. Zvlášť, když váš obor zaměstnává více než 100 000 lidí v naší zemi. Kdybychom srovnali tu pomoc české vlády s pomocí, které se dostává v jiných zemích, jak si tak stojíme? Určitě jsou na tom země, které lépe a některé podstatně hůře. Patříme k tomu lepšímu, co se týče té podpory? Nebo patříme k tomu průměru, řekl bych. Kompenzace, které byly vyplaceny, pokryly ty reálné náklady, ty reálné ztráty, které s tím měly. Já to nehovořím o zisku vůbec, já hovořím opravdu o tom, co stálo vlastně uzavření těch provozů zhruba ze 40%. A to včetně všeho, když se to propočítá. Co se týká třeba našich sousedů v Rakousku a v Německu, jak jste si všimli, ty si příliš nestěžují, protože ty kompenzace tam běží stále v okamžiku, kdy se něco omezí a jsou určitě pro ty podnikatele mnohem vstřícnější. Když opustíme téma kompenzací a podíváme se teďka na reálný stav hotelů, restaurací, cestovního ruchu, už jsou nějaké první pozitivní vlaštovky, co se týče třeba obsazenosti hotelů?
My jsme byli poměrně optimističtí někdy začátkem září loňského roku, protože se začala ta obsazenost opravdu zlepšovat. Začala se zlepšovat i průměrná cena, která spadla někde až úplně na dno. V podstatě v tom roce 2020, tuším, jsme měli revpar 5,40 proti v Praze proti běžnému revparu asi 75 euro. Ale potom vlastně ta druhá vlna pandemická podzimní to úplně zarazila a díky tomu, že přišla v době vánočních svátků a zimních dovolených, což už se nám stalo po druhé ve své podstatě. A díky tomu, že tady byly vlastně zastaveny úplně adventní trhy, na které politici jako úplně nevidí to, že ty adventní trhy nejsou jenom o tom, že někdo prodává jako ve stánku někomu dalšímu jakýkoliv produkt, ale jsou hlavně o tom, že je na ně napojen marketing těch destinací. Spousta lidí jezdí na adventní trhy vlastně do toho města a ne už jenom do Prahy. Jenom proto, aby se podělili na adventní trhy. Čili toto úplně uřízlo v podstatě městskou turistiku a ta další opatření omezila i ty horské oblasti. Mm-hmm. Ale teďka máme informace z hor, že vypadá to, začínají v regionech jarní prázdniny, že ta obsazenost se zvyšuje. Jsme optimističtí v tom, že se domníváme, že od dubna všeobecně by se měla ta situace zlepšovat. Všechno záleží na tom, jestli k nám budou moct začít jezdit bez jakýchkoliv omezení zahraniční turisté. Co se týká hor, tam jsme se teď trefili do úžasného období jarních prázdnin, což je typicky pro hory období, kdy jsou obsazeny. U těch hor samozřejmě ty prázdniny se nesou ve znamení jakési plošné obsazenosti, protože ty pobyty jsou většinou týdenní. Předtím a potom jsou tam zase značné výkyvy. Čili to, že vy nemůžete sehnat třeba pokoj o víkendu, je zcela běžná záležitost. Tam v někom to může budit představu, že hotel je 100% plný celý měsíc, ale ono to tak není, protože právě přes týden ta obsazenost většinou i na těch horách padá. Ale letošní jarní prázdniny si myslím, že budou dobré. Myslím si, že se budeme pohybovat někde 80-90% obsazenosti na horách. Takže na toto období už si snad jako myslím horské provozovatele horských chat, hotelů i restaurací nebudou moci příliš stěžovat. Uh-huh. Vy už jste nakousl to téma zahraničních turistů, protože my vidíme, že ten domácí cestovní ruch je poměrně silný. Češi hodně cestují, i co se týče výjezdů do zahraničí, prodej cestovních kanceláří nyní lámou rekordy. Ale z příjezdy turistů k nám, a zvláště do Prahy, je to o něco horší. Co je největší problém? Co je největší překážka? V první řadě ten pohled vlastně zase z té politické perspektivy je dlouhodobě takový, že se hrozně zabýváme tím, zda naši lidé budou moci vycestovat. Já tomu rozumím, protože po té době pandemické, všichni chtějí odjet, proto ten boom je zcela jako logický a vysvětlitelný. Ale myslím si, že bychom k tomu měli přistupovat vyrovnaně, protože pro nás je stejně důležité, ne-li více, jak k nám mohou jezdit turisté. A tam jsou pořád restrikce, které tomu brání. A jestliže tyto restrikce dělá ministerstvo zdravotnictví, které má primárně chránit zdraví, ale vstupuje už do oblastí, které se týkají ekonomiky, tak je něco špatně. Já si myslím, že tady by se to mělo zásadně změnit, že by měli zase jaksi tu politiku, která se týká ekonomiky, převzít ta ministerstva, hlavně která jí mají na starosti. Protože příjezdový cestovní ruch je čistý export. A jestliže my budeme jednou z posledních zemí, která nerozvolní, pak brzdíme export a to si určitě nikdo, ani vláda, ani předseda vlády nepřeje. Čili za nás je velmi důležité, aby skutečně od začátku března, nejpozději někdy v polovině března, prostě všechny tyhle ty hranice padly tak, jako v jiných zemích. Dneska rozvolnilo Švýcarsko, rozvolnilo Německo, rozvolnilo Rakousko. Není důvod jediný k tomu, aby jsme to neudělali my také. A mimochodem, ještě tady mám jednu vsuvku, která mě teď při té příležitosti napadla. Možná, že je trošku demagogická, jak se za ní předem omlouvám, ale když rozhodnul nejvyšší správní soud, že prostě opatření, že do restaurací budou chodit pouze očkovaní nebo ti, kteří prodělali nemoc, je nezákonné. A od 9. února se uvolnily vlastně tyhle ty pravidla. Tak jsme čekali, co se stane.
jak tedy to naše opatření ovlivňuje skutečně to, ten růst té pandemie. A jak vidíte dneska na těch číslech, nestalo se vůbec nic. Čili to je taková vsuvka, která říká, ono je taky vůbec diskutabilní, jestli všechna tato opatření, která tady dva roky dusila ekonomiku, a ne, nebo třeba v té konečné fázi, kdy už je tady varianta Omikron, jestli skutečně byla nutná. A v tomto světle si myslím, že by se nad tím měla znovu zamyslet i vláda nad tím, jak se dohadujeme o každou korunu, kterou by měli přispět těm, kteří vlastně do té, řekl bych, motivace lidí k tomu, aby se očkovali, protože to nic jiného nebylo, tak vkládali svoje vlastní investiční vlastní finance a vlastní investice, protože se to dotklo přímo jejich podnikání. Mm-hmm. Myslíte si, že si vláda vůbec uvědomuje, jak velký je to problém, když do České republiky nepřijíždějí turisty? Vlastně Česká republika přichází o strašně moc peněz. Na jednu stranu vláda Petra Fialy slíbila škrty 100 miliard a na druhou stranu vlastně utíkají obrovské prostředky, protože těch turistů, co do České republiky ročně přijížděli, byly opravdu miliony. To teďka chybí. Uvědomují si vůbec, že je to velký problém, že to není nějaká jako podřadná záležitost? No tak je to více než polovina cestovního ruchu v České republice. My jsme i s panem premiérem hovořili už někdy v prosinci. Já musím říct, že kromě toho opatření, které vlastně, o kterém se teď dohadujeme, kromě těch kompenzací, je spousta směrů, které jako my i podporujeme, co se týká plánů této vlády. A myslím si, že si uvědomuji, jak je důležitý export všeobecně a cestovní ruch jako takový, příjezdový cestovní ruch pro nás. Uvidíme, jak se budou ta jednání vyvíjet, ale v každém případě to není jenom o tom, kolik stát inkasuje na příjmové stránce rozpočtu. Ono je to taky o standardu životní úrovně obyvatel. Když se někdo prošel Prahou někdy na jaře loňského roku, tak to bylo město duchů. A já jsem už to někde opakoval, že jsem zažil Budapešť tuším v roce 2009, která byla taky městem duchů. A to prostě zaprvé je to depresivní pro toho, kdo tam přijede. Když vidíte na vitrínách vylepené prostě papíry a uzavřené obchody, restaurace. Ale za druhé, jen v Praze byl každý 11. člověk zaměstnán v cestovním ruchu, čili to se musí nutně dotknout životní úrovně obyvatel. A to si myslím, že se ta vláda uvědomuje. A my vlastně nechceme po této stránce už nic jiného, prostě než to, aby nás nechali v klidu podnikat. A bude následovat, až opadnou všechna opatření, nějaká větší reklamní kampaň pro přilákání turistů, protože dokážu si představit, že na trhu konkrétně třeba měst bude teďka velká konkurence, určitě města jako Barcelona, Vídeň budou mít velké kampaně pro přilákání. Česká republika též? My jsme opakovaně žádali v první řadě větší finanční obnos pro Czech Tourism. Co se týká rozpočtu Czech Tourismu, tak nám byl ještě předchozí vládou paní ministryní Dostálovou přislíben. Následně ten slib nebyl splněn. Czech Tourism měl osekaný rozpočet v loňském roku a v letošním roce to nebude jiné. Čili Czech Tourism má tak zoufale málo peněz podle mého názoru, že možná Vídeň má víc než celá Česká republika. Pak je samozřejmě otázka, aby se ty peníze efektivně využily, když už přijdou. Ale co se týká měst, a Praha je asi, kromě toho, že to je samostatný kraj, tak je to nejvíce zasažený region, tak tam máme dobrou zkušenost. My jsme už před rokem zahájili, vlastně před 2 lety zahájili letní kampaň v Praze jako doma. My jsme v kontaktu s vedením města. Ta kampaň byla poměrně úspěšná, přivedla sem poměrně dost domácích turistů, ale i zahraničních. Zopakovali jsme ji v roce 2021 znovu a na podzim roku 2021 jsme dostali nemalé finanční prostředky, bylo to zhruba 40 milionů, tedy ne my, ale Prague City Tourism, na novou onlineovou kampaň, kterou jsme dělali i ve spolupráci nejen s městem PCT, ale taky Mastercard, takže byla opravdu zacílená. Ta kampaň byla velmi úspěšná a my bychom je chtěli zopakovat. Díky tomu, že jsme jako asociace podepsali memorandum s magistrátem hlavního města a s Prague City Tourism, tak máme takový předběžný příslib, to samozřejmě je vždycky rozhodnutím zastupitelů, že polovinu z
místních poplatků, respektive z poplatku za pobyt, což může být něco kolem 100-150 milionů korun ročně, budou vracet zpátky do takovýchto kampaní a do podpory cestovního ruchu. Čili tady se blízká na lepší časy. My už teď diskutujeme o dalších kampaních, které by mohly proběhnout v letošním roce. A myslím si, že pro ta města je to důležité. Odebrali jsme mimochodem tou podzimní kampaní poměrně dost zákazníků, jak Vídni, tak Berlínu, to jsme si změřili. Tady to není o tom, že chceme někomu někoho ukrást, ale pokud my zůstaneme spát, tak ta města skutečně půjdou dopředu. No a co se týká těch regionů, tam je prostě pořád roztříštěnost poměrně velká. Je to řízeno různě na krajských úrovních, jsou destinační společnosti, které jsou státní a destinační, to by bylo na dlouhé povídání, které jsou soukromé. My věříme tomu a chceme začít pracovat na tom, co má vláda dneska v programu, a to je zákon o cestovním ruchu. A tady by se měla právě nastavit pravidla pro trvalý marketing, nějaký propagaci, financování cestovního ruchu a možná taky určitou koordinaci, protože tato roztříštěnost prostě není úplně dobrá. Dalším velkým problémem, který trápí váš obor, tak je úbytek pracovní síly. Říká se, že za poslední dva roky opustil tento obor až 30% lidí, ale ten problém sahá ještě před dobu covidu, jestli to chápu správně. To je pravda. Atraktivita vlastně vašeho oboru trpí. To je pravda. My jsme měli problémy se zaměstnanci a kvalifikovanými zaměstnancemi už v předchozím období. Nicméně teď se to ještě jakoby umocnilo. Umocnilo se to také tím, že ten obor je pro ty zaměstnance nyní představuje určité nestabilní prostředí. Tady byli lidé, kteří si zažili prostě to, že byli na překážkách v práci s nějakým moderovaným platem, s nějakou moderovanou mzdou. Zažili to, že museli dělat jinou práci než tu, kterou původně měli dělat. Prostě bylo to pro ně náročné a zároveň, když se ten biznis vrátí, tak víme, jak náročný jak náročná je práce ve službách. Čili tady je to nějaký vývoj, který je momentálně pro nás sice nepříznivý, ale není to nic nového. Je to běžná praxe nejenom u nás, ale i v zahraničí. Celá Evropa trpí nedostatkem pracovníků v hospitality. Na druhou stranu se to bohužel promítá i do škol, protože když se bavíme se školami, aspoň těmi, které jsou členy naší asociace, jich asi 60, tak ty školy už dneska vidí také propad zájmu studentů o ty obory. Čili tady se nutně musí něco udělat a tady s hospodářskou komorou na tom budeme hodně pracovat, aby se vůbec ta řemesla trošku jako posunula a aby se více zviditelnila. A co se týká těch pracovníků, my si budeme muset zvyknout na to, že tady nebudou pracovat jenom naši občané v cestovním ruchu. Ono ostatně, když přijdete do Rakouska do hor, tak tam taky nepotkáváte jenom rakouské číšníky a kuchaře, ale naopak kuchaře z Itálie, číšníky většinou z Čech nebo ze Slovenska. Takže stejný proces bude i u nás. A v tomhle směru si myslím, že tím naším hlavním zdrojem je zkrátka, ať se to někomu líbí nebo ne, Ukrajina. A tady teď samozřejmě uvidíme, jak se bude vyvíjet celková politická situace. Ale tady tato vláda slibuje, že skutečně otevře ty hranice pro zjednodušení. Pro zjednodušení prostě toho, aby někdo mohl žádat o práci v České republice mimo Evropskou unii, tedy konkrétně z Ukrajiny. A pokud k tomu dojde, tak by nám to mohlo hodně pomoci. Mhm. Takže říkáte, že jedním z léků na tu situaci by mohlo být přilákání zahraničních pracovníků, pak nějaké změny ve vzdělávání, ve školství. Ano. A co třetí cesta? Robotizace, digitalizace. Jak vlastně, váš obor je hodně vlastně o lidském kontaktu, služby. Ano. Tohle, jak do tohohle promluví technologie? Tohle je hezké téma. Když se podíváte do historie, tak technologie do našeho oboru promlouvaly už léta. Když si srovnáte, jak vypadala třeba kuchyň v restauraci jednoduše před 20 lety a dnes, tak je to prostě diametrální rozdíl. A to samé bude pokračovat dál. Akorát je tam jeden limit. Jak jste řekl, služby jsou o kontaktu, o lidském kontaktu. To je ta služba, to je ta přidaná hodnota, kterou my prodáváme. A čili nikdy nebude moc být plně zautomatizována. Nicméně jsou oblasti,
které mohou ušetřit personál, což je velmi zajímavé. Vemte si jenom v restauracích dneska hodně se rozbíhá ten elektronický číšník, kdy v podstatě z dob, kdy my, i já jsem to zažil jako student, běhání po place v restauraci, prostě ušetřím polovinu své cesty, protože objednávku odešlu rovnou do kuchyně, tam se připraví a ji přinesu a stejně je to s účtem. Když vlastně nemusíme nikam chodit, tak už jenom touhle logistikou uspoříte spoustu zaměstnanců. A jsou další technologie, ať už je to v oblasti energií. Dokonce jsme viděli robotického číšníka. Ano, nikdy se nedočkáme okamžiku, že by v restauracích byli roboti a obsluhovali nás. Nicméně, když si třeba tuhle technologii promítnete do hotelového prostředí, do určité kategorie a třídy, tak není vůbec problém, aby takovéto zařízení prostě jenom odvezlo jídlo k nějakému pokoji. To už je zase o něčem jiném. A tam to určitě fungovat může docela efektivně. Stejně tak při příjezdu hostů dneska se rozbíhají a spousta hotelů pracuje na těch check-inových kioscích. Je to stejný model jako na letišti. Ale opět, ani na tom letišti nestojí ten sloupek sám o sobě, ale je tam vždycky někdo, kdo je schopen tomu zákazníku je pomoct. A pak nemůžeme zapomenout na to, že ať je tady vždycky část lidí, kteří tyto technologie úplně nevyhledávají. A takže ta klasická služba musí být zachována a bude zachována. A možná to, co se stane, že budeme moci mít méně personálu o něco a že ten personál bude mít více času věnovat se skutečně hostům, popovídat si s nimi, prostě zpříjemnit jim ten pobyt, poradit jim. A to je to, o čem ta služba je, ale to zase na druhou stranu ten personál klade mnohem větší nároky, protože pak to musí být skutečně herec, který je komunikativní a je schopen s tím zákazníkem hovořit. Takže možná budoucnost ve vašem oboru je ne v kvantitě těch pracovníků, ale v kvalitě. Budoucnost v našem oboru je všeobecně, ne v kvantitě, ale v kvalitě. I v restauracích. Já se domnívám, že a teď možná, kdyby tu někdo seděl, tak po mně budou létat rajčata, ale podívejme se pravdě do očí. Naše gastronomie je jedna z nejlevnějších tady v Evropě, ve střední Evropě, aspoň směrem na západ a částečně i na jih a na sever. Neznám restauraci v Rakousku, kde bych si za 7 euro koupil prostě teplý, slušný oběd, jako je tomu tady v centru Prahy, v restauraci, která není jako, je docela, jako řekl bych, na dobré úrovni. Čili naše gastronomie je velmi levná. To, co nastává teď, je proces zdražování, protože nám nic nezbývá. Naše marže jsou velmi nízké proti tomu, jaké jsou třeba u sousedů. A jestliže nastane jednou nějaké vyrovnání, protože tak jako v některých oborech jsme se vyrovnali a ty vstupy do těch restaurací například jsou úplně stejné jako v Rakousku, pokud budou nakupovat maso, suroviny a tak dále, tak jestliže se do tohohle bodu dostaneme, tak nastane to, co nastalo třeba v Maďarsku, kdy pro ně už návštěva restaurace není běžným každodenním jako rituálem. Pro ně je to prostě okamžik, kdy si jdou něco užít. A to si myslím, že je směr nejenom v těch restauracích, ale i v tom cestovním ruchu. Když už někam pojedu, budu ochoten zaplatit, chci za to nějakou kvalitu a chci mít ten zážitek. A čili trošku ubrat na té masovosti, přidat určitě na té straně i ziskovosti a poskytovat kvalitní služby, to si myslím, že je ta cesta, která nás čeká. A to samozřejmě předpokládá i vzdělat pak, nebo informovat zákazníka, nebo vychovat si toho hosta. My už jsme to nakousli v předchozím rozhovoru s Lubošem Kastnerem, že musíme to komunikovat správně jak na straně provozovatelů, tak ale musíme si vychovat i hosta, aby vlastně toto, o čem mluvíte, a aby akceptoval. Host se dá těžko vychovávat. Hostovi můžete nabídnout něco, po čem je zrovna poptávka. Možná se můžete snažit tu poptávku trošku jako podpořit. V minulosti víme, že tady jsou prostě aktivity, které podporovaly českou gastronomii a to, že dneska každý chce hovořit o tom, o restauraci, jestli je dobrá nebo špatná a podobně. Čili ta se dá podpořit. Ale hosta jako úplně si myslím nevychováme. Ale musíme se držet nějakých trendů, které tady jsou a které tady určitě budou. Tady bude stále existovat nějaká, řekl bych, nechci to tak použít to slovo, trochu masovější gastronomie,
Protože ti lidé, kteří chodí každý den do zaměstnání, a to je mimochodem jeden z problémů dnešních restaurací, se musí někde najíst. A to může být něco jednoduchého, může to být rychlé občerstvení, může to být nějaká forma stravování uzavřeného a může to být restaurace s jednoduchou nabídkou, která bude v tuhle tu dobu sloužit. To je ta jedna část. A taková ta gastronomie, kterou my bychom chtěli vidět, to znamená to, že někdo opravdu pravidelně přijde do restaurace s někým posedět, popovídat si, dát si něco k jídlu, něco vypít, tak to je ten segment, který se možná stane jako trošku luxusnějším. Tady třeba u restaurací to, že je spousta zaměstnanců pořád na home officech, je okamžitě v těch restauracích vidět a je to tam cítit. Ano. Ale my musíme zákazníkovi nabídnout to, proč on do té restaurace chodí. A ty důvody jsou v zásadě už dlouhodobo neměnné a jsou tři. Tím prvním důvodem je setkávání se s lidmi. Částečně teď si zvykli během pandemie, že se mohou setkat i jinde než v restauraci, ale myslím si, že zjišťují, že v garáži to není úplně stejné, jako když si sednou do plné restaurace. Druhým bodem je samozřejmě nějaké kvalitní jídlo a gastronomie za přiměřené rozumné ceny, kterou on je ještě ochoten za to utratit. No a potom třetím bodem je teda to, co tam ten zákazník zažije, co tam vidí, jestli je tam nějaký nový zážitek, jestli ta restaurace s ním třeba komunikuje, což teďka se hodně nastartovalo. Spousta restaurací začalo využívat sociální sítě, ukazuje, co dělají, ukazují svůj personál. A to ukazují nám už čísla za ty poslední dva roky, že je přesně to, co ty restaurace by jako měly dělat. Čili my nevychováme zákazníka, ale můžeme mu nabídnout to, po čem zrovna touží a přizpůsobit tomu ten produkt. A já využiju příležitosti, že jste prezidentem Asociace hotelů a restaurací, která nabízí pro podnikatele v gastronomii spoustu různých programů vzdělávacích. A možná ani všichni naši diváci nevědí, co vlastně od vás všechno můžou získat. Tak to byste mohl nalákat závěrem naše diváky, co vy jako asociace pro ně můžete udělat? Tak my se zabýváme vzděláváním ještě z roku 1993, kdy vznikla Národní federace hotelů a přeneslo se to pak do Asociace hotelů a restaurací. Máme svoji akademii, celkem snadno se dá dohledat, jaké kurzy nabízíme. Tady je asi podstatné to, že my zaprvé neřešíme až tolik teorie jako praxi. To znamená, my pokud máme třeba revenue management, tak mohu garantovat, že ten, kdo to přednáší, je člověk, který to ve svém životě běžně dělá každý den, třeba u velkého obchodního hotelového řetězce nebo u většího hotelu. A takhle je to ve všech těch našich případech. Druhá věc je ta, že jsme schopni jednak samozřejmě otevírat nějaká prezenční školení, což děláme, ale mnohem důležitější asi to, že jsme schopni vyjet s těmi školeními kamkoliv po republice. A zase, mohou se spojit některé hotely dohromady a zorganizovat společně školení. A my jim ho zajistíme, anebo konkrétní hotel, což se nám už opakovaně stalo, který třeba otevírá nebo chce nějaký restart, tak my jsme schopni mu říct, v jaké oblasti by měl školit svůj personál po té, co se tam podíváme, a pak vlastně celý ten dům na klíč vyškolit. To umíme. A zabýváme se skutečně věcmi a teď to zúžujeme na to, co je teď primární. Že? Teď se zabýváme tím, jak restartovat cestovní ruch, jak rychle naučit lidi, kteří nikdy tu práci nedělali, aby uměli se v ní nějakým způsobem orientovat. Jak je naučit prodávat, dělat upselling. Čili to jsou oblasti, kterými se zabýváme. Dokonce jsme schopni školit i housekeepery v tom smyslu, protože u ubytovacího zařízení housekeeping je jedno z oddělení, které jako nákladově může velmi ovlivnit ten chod toho zařízení. A jehož efektivita a kvalita služby zásadním způsobem ovlivňuje spokojenost toho hosta. Čili jsme schopni vyškolit asi cokoliv. Spíš než bych to tady vyříkal, bych řekl, že pokud nám někdo zavolá nebo se podívá na naše stránky, tak mu vždycky rádi poradíme. Tak já vám velice děkuju za podnětný rozhovor a ať se daří nejen vám, ale i vašemu oboru. Děkuji za pozvání. Naším hostem byl prezident Asociace hotelů a restaurací Václav Stárek. Pakliže se vám líbí náš obsah, tak nás podpořte odběrem a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího dílu podcastu Gastro na ostro. Naschledanou. Naschledanou.